lidech naději skládá tě. Palmeš slavného krále věčného, s písněmi předstupeš před něho. Zdravím vás Ježíšovým pozdravem, pokoj vám. A vítám vás, milé sestry, milí bratři, milí přátelé, u naší dnešní nedělní bohoslužby. Začneme ji společnou modlitbou a k té modlitbě nás uvede biblický text, který se vyskytuje v heslech Jednoty bratrské pro tento den. Bratři vylosovali následující starozákonní verš ze žalmu a připojili k němu slova z Pavlova listu do Kolos. A můžeme tady číst toto. Odvracej mé oči, abych nehleděl na klam. Na své cestě mě obživ. A novozákonní slovo. Když jste tedy přijali Krista Ježíše jako pána, pak v něm žijte zakořenění a budování v něm, upevňujte se ve víře, jak jste byli vyučeni, rozhojňujte se s děkováním. Pojďme se teda stišit k modlitbě. Nebeský Otče, děkuji za to, že nás zveš k tomu, abychom tě hledali, abychom žili v Pánu Ježíši Kristu, aby jsme budovali své životy na tom, co on pro nás vykonal. Moc prosím, pane, aby tady to naše dnešní setkání u Božího slova nám k tomu pomohlo. Abychom byli zastaveni tebou, tvým duchem a mohli okusit to, co máš ty pro nás připravené. Dej se nám stišit, vnímat tě, dej se nám zastavit a mít opravdu tuto chvíli jako čas oddělený pro tebe. Prosím, pane, moc o tu milost pro to, abychom mohli zakusit, že ty sám jsi u nás, v našich pokojích, místech, kde sledujeme toto zhromáždění, že ty sám nás vedeš a držíš, že ty spojuješ nás s bratřími a sestrami po celé země tváři, že nás vedeš k modlitbám za trpící, pro nás sledované. A moc, pane, prosím opravdu o to, abychom žili na základě toho, že církev je tvým dílem, že ty jí dáváš růst, srůstat se, procházet zkouškama a že ty sám ji držíš. A děkuji, že v této důvěře můžeme opravdu děkovat za každý den, za každou životní situaci, do které nás uvádíš. Amen. Než postoupíme dál v programu, tak pár oznámení. Tento týden probíhá alianční týden modliteb, který pořádá Evangelikální aliance. My se do něj zapojíme hned několikým způsobem. Jednak dnešní slovo, které bude znít, tak je inspirováno textem, který doporučují bratři. Zároveň budete každý během tohoto týdne dostávat ráno do mailu zamyšlení na tento den, které se týká tématu modliteb, které bratři nazvali tváří v tvář. A
Budete mít také možnost se sdílet o to, co zažíváte na těch modlitbách, nebo co vás při tom všem napadá na webové nástěnce, kterou jsme zvlášť pro náš sbor tady s tímto vytvořili, kde můžete zanechávat své vzkazy, náměty k modlitbám a slova pozbuzení nebo prosby o modlitbu, a ta nástěnka nám zůstane i snad po tady té události a budeme se na ní moc takhle společně sdílet, pozbuzovat, vyzývat. Další věcí je, že v 10 hodin bude opět společné sdílení nebo čas k tomu strávit spolu na Verbaj, kam jste všichni zváni, a odkaz je tady teď vidět. Ale dost už těchto slov a pojďme k dalšímu bodu programu. Ahoj. Ahoj. Já jsem moc rád, že to spolu můžeme být a že můžeme takhle něco natáčet. A těší mě v podstatě to, že přijal tady tu příležitost. Děkuji za pozvání. A první otázka teda je, jak prožíváš tady tuto dobu? Jak se ti to dotýká, nebo co vnímáš teď? Jako manželka, jako paní doktorka, jako spoluvedoucí mládeže. Tak, já všechny zdravím a jak to teďka prožívám? No, tak řekla bych, že to pro mě teďka, tato celá doba není nějaká úplně razantní velká změna. Naopak bych řekla, že je to doba, kdy mám trošku víc klidu. Jako manželka tam asi změnu nějak, že by covid nějak ovlivnil naše manželství s Pavlem, tak tam to nějak nevnímám. V práci, tak co se týče konkrétně dětského oddělení, tak bych řekla, že ty práce je taky o trošku méně, tím, že děcka nechodilo do školy, tak je i méně jakoby infektu a trošku se nám jakoby snížila ta obložnost dětská, ale samozřejmě jsme nachystali na to, že nás můžou kdykoliv poslat na pomáhání prostě na dospěláky nebo na covidový lůžka, takže to tam jakoby hrozí, ale co se týče jakoby výjimečně dětského oddělení, tak tam máme trošku větší klid, což samozřejmě nemůžu říct o zbytku nemocnice, tam jako tam je to šílený. A jako spoluvedoucí mládeže, tak tam je to prostě teďka škoda, že se nemůžeme scházet naživo, ale máme aspoň online setkání, takže aspoň něco. A to je asi tak nějak všechno. A prosím tě, ty jsi použila termín obložnost. Co to znamená? Jako obložnost na dětským. Jako kolik nám tam aktuálně leží prostě dětí, jako obložnost, kolik tam je jako ležících hospitalizovaných dětí, tak. Že zaplněnost, v podstatě. Zaplněnost, no. Jo. Tak. Sorry. Jsem chtěla působit inteligentně. No to působí. A takže to pro tebe teďka ten čas v podstatě je v pohodě? Jakoby pro mě osobně jo, je to asi i tím, že nemáme nějaký ztráty v rodině, nebo nemuseli jsme řešit, nechci se nějak rovat, ale prostě něčí smrt nebo nějakou těžkou situaci, vzhledem k tomu, že oba s Pavlem jakoby dál pracujeme, že se nás to netýká, jakoby co se týče té práce, že prostě jedeme v podstatě dál, akorát jediný co, tak třeba nemůžeme jet na víkend někam, nebo se nemůžeme setkávat v takové frekvenci, jak jsme se setkávali třeba s kamarádama, tak jinak jakoby změna. Ne. Nějaká významná, ne, no. A vzhledem k tomu, že vím, že jste koupili domeček, jaké to je chystat domeček v této době? Jaké to chystat domeček? No, já myslím, že... Je to asi jako chystat domeček jako v jakýkoliv jiný době, až teda na to, že
a se nám trošku opustily ty přípravy a úpravy toho domku, protože jsme prvně měli covid. My potom vlastně ten stavitel, který se nám o to bude jakoby starat, tak s tím, že se tam jako pozdržujou nějaké věci, tak si myslím, že v pohodě. Zatím se teda stará spíš Pavel a dělá tam nějaké úpravy, ale jako mě osobně se to zatím nějak moc netýká. Jo. Jaké byly Vánoce? Vánoce? Já jsem viděl na Facebooku krásné perníčky. No. Jo, to jsme si užili ze segrama zdobení. Já moc ne, jako, když něco dělám takového výjimečně kreativního, tak nerada něco kopíruju, nebo nechci říct, že nerada dělám hezký věci, ale že si to jako ráda dělám po svým a spíš tak jako s vtipem, humorem, aby mě to jako bavilo a pobavila jsem ostatní, takže to jsme si patřičně užili. A Vánoce byly moc fajn, byli jsme u našich v Trnavě od 23. do 25. a pak vlastně u Pavlových rodičů 26. Tak to bylo takový fajn v rodinným kruhu, no. Nejsme zastánci toho, že bychom byli na štědrý den s Pavlem sami, řekli jsme si, že by nám bylo s dvou samotným jako smutno, takže jsme to strávili s širší rodinou, no. A teď plány, teď do budoucna, kdy se budete stěhovat? A jiné plány, jaké jsou? Mm-hmm. Tak, stěhovat, no. Otázka. Já to vidím reálně na jaro, tak možná nějaký březen, duben, ale uvidíme, jestli se to neposune, protože jsme si mysleli, že se budeme stěhovat už teď, ale to nevadí. A jiný plány, tak na jaře mě nejspíš čeká taková jako první atestace, takže se tak začínám připravovat, no, pokračuju v přípravách, tak nezačínám, pokračuju. Už se díl tak jako připravuju na tuhle zkoušku. A ještě přemýšlím plány. Máme takovej projekt v mysli, už jsme se o tom bavili jakoby i s kamarádama věřícíma, že bychom tady chtěli rozjet něco trošku mezidenominačního, mezi mládežima, nějakou takovou práci. Udělat něco, ne vyloženě jako mládež, ale jako nějaký prostor pro setkávání děcek. Bylo by to zaměřený spíš asi na středoškoláky. S nějakýma hrama, sdílením, diskuzí a tak, no. Ale ještě úplně nemáme jasnou formu, chtěli jsme nějaký první takový setkání, nějakou první akci udělat na jaře, ale uvidíme, co nám covid přinese. A samozřejmě, že bychom taky s Pavlem chtěli rodinu, tak širší rodinu, tak uvidíme, jak to všechno bude, no. A že vždycky působíš taková plná energie a dobré nálady. Jak bys si chtěla, nebo jak bys toto své zestření a působení předala dalším? Jak bys se pozbudila tady lidi, aby taky mohli být takový? Jako nějaký recept jako na štěstí, jo, nebo na radost, jo? No. A to já ani nevím, já si myslím, že to mám dost jako v natuře, možná po mamce, že mě přijde mamka taky takový dost pozitivní člověk, nebo mám to už tak jakoby od dětství, že se hodně a ráda směju, Pavel by mohl chudák vyprávět. Takže si myslím, že to je něco jakoby z osobní natury, co se asi úplně předat nedá, ale takový nějaký vnitřní klid, pokoj, tak mám asi z toho, že mám teda jakoby skvělýho manžela, který mě všem drží, mám skvělý kamarády, skvělou rodinu, skvělýho Boha, je toho až moc jakoby skvělýho a úplně nevím, jak bych tohleto jako dokázala předat lidem, kteří třeba nemají takovouhle základnu štěstí nebo radosti, a jako mám já, to si myslím, že teprve jako na to budu jakoby přicházet, jak i pracovat s lidmi, kteří prostě vycházejí úplně třeba z jiných podmínek než já. Že si myslím, že na ten můj život jsem jako, bych řekla, dost jako požehnaná. Když říkáš skvělý Bůh, jak to, co to znamená pro tebe?
co znamená skvělý Bůh. Mm. Možná říkám skvělý Bůh, protože je pravda, že bych řekla, že jsem si zatím v životě nesáhla na nějaký úplný dno, kde bych prostě přestala, nebo kde bych začala pochybovat o existenci Boha. Takže jakoby mám pocit, že Bůh je prostě se mnou, že mě provází a že i když občas jsou nějaké těžkosti, tak vím, že mě jako vším provede. A teď jsem ztratila nic. Ne, ale to asi i tím, že se za hodně věcí jednak sama, jednak třeba s Pavlem modlíme a že mám pocit, že ty životní situace, ať už prostě životního partnera, školu, práci, i ten domeček, takže vlastně všechny ty věci jsme dopředu svěřovali do Božích rukou a že jsme se modlili i za to vedení a jakoby, že to výsledek i nějaký naší důvěry Bohu, tak mám prostě pocit, že Bůh je skvělej a i když jsem třeba nečekala, že to bude všechno takhle dobrý, tak prostě Bůh je skvělej, no. Takže, kdybych to parafrázoval slovy mého oblíbeného Jana Halera, tak ten říkal, že jsme v dobrých rukou. Mm-hmm. Jo, takže jo. Takhle by to šlo říct. Takhle by to šlo. A když máš takhle příležitost promluvit ke sboru, nějaký vzkaz sboru? Vzkaz sboru, no. Nevím, co říct, aby to vyznělo nějak inteligentně a moudře, nic jsem si nechystala. Ne. Asi bych všechny chtěla povzbudit, ať se drží, ať nepřestávají věřit a ať i v této době si dokážou najít, ať si dokážete najít něco, co vám dělá radost a přizpůsobit prostě život této době a nenechat se válcovat okolnostma, protože ten covid tady prostě může být klidně rok, dva, tak aby nám to zbytečně nespruzovalo život a dokázali jsme jít prostě s radostí dál. Tak. Mm-hmm. Tak jo, děkuju moc. No, není zač. Buď od té lásky poupě a nastav mi svou tvář. Už necul se tak hloupě na mojí svatozář. Už mi zás rezne v rose ta obruč falešná. Mám vysokýho bose a ten mě dobře zná. Ten bos mě drží v hrsti, on platí alibi, když poldům v černý srsti se něco nelíbí. Bos včera večer přisáhl, že jsem s ním pokra hrál. Já po bouchačce nesáhl, já ani nemukal. Teď už jsem z toho venku čistej jak lilium. Mám jeho navštívenku a v blízký čtvrti dům. Thank you.
totiž třída a tak ho musíš brát. A věř mi, s ním se nedá na obě strany hrát. Tak už se poupě nečin a nezvyšuj tu hlas. On za mě včera svědčil a zítra bude zas. Buď od té lásky poupě a nastav mi svou tvář. Už necu se tak hloupě na mojí svatozář. Zdravím vás v novém roce. Děkuji za tu čest, že jsem byl, jak to říct, pověřen prvním novoročním poselstvím. Dnešní kázání bude vycházet, tak dobře už druhé, dnešní kázání bude vycházet z programu aliančního týdne modliteb pro tento rok. Ústředním tématem tohoto roku bude takový název Tváří v tvář, protože si nám něco pandemie ukázala, tak jak je důležité setkávat se tváří v tvář. A jak je i důležité mít vztah s Bohem tváří v tvář, když padají všechny jistoty, i ty církevní. Na první neděli tohoto cyklu byl vybrán text z Žalmu 27. A heslo, a bude to i název dnešního kázání, bude Hledejte mou tvář. Tento obraz se nachází v 8. verši. Nicméně já bych se rád ponořil do toho Žalmu vlastně od začátku a hned v prvním verši je napsáno Hospodin je mé světlo. Co mě na tom zaujalo je, že je to jediný starozákonní verš, kde vlastně Hospodin je připodobněn k světlu. A pro tvůrce tohle žalmu byl zřejmě Hospodin takovým jakoby majákem, takovým světlem, který ho vedl skrze útrapy života, skrze všechny radostné i strasti ho vedl prostě k cíli, věčnému přebývání s ním v jeho chrámu. Nicméně světlo je také zdrojem jak intelektuálního, tak morálního osvícení. Nenadarmo latinský překlad těchto slov, a doufám, že to teď řeknu správně, Dominus Urbinatio Mea, je motem Oxfordské univerzity, která posouvá význam ještě dále tady. Takže Hospodin je mé světlo, ale není to ledajaké světlo. Světlem, které prosvěcuje všechny události a dává pisateli naději, že ač je obklopen nepřáteli, kteří usilují i o jeho život, kteří chtějí doslova pozřít jeho tělo, nemá strach a nemá obavy. Protože jeho zkušenosti s Bohem mu dávají takovou tu troufalou, jistou naději, že vše nakonec dobře dopadne. My nicméně můžeme jít o něco dále, protože víme, na rozdíl od pisatele tohoto žalmu, a o svátcích, o Vánocích jsme si to připomněli, že ono světlo má i jiný rozměr. Připomínali jsme si narození Ježíše Krista, Syna Božího, a co o něm píše Jan v Evangeliu v 1. kapitole, ve verši 4 až 5. V něm byl život, a život byl světlo lidí, a to světlo ve tmě svítí, a tma je nepohltila. Tento kontext nám říká, že Bůh není jenom takovým pomíjivým světlem, které nám občas něco osvětlí, občas nám dá náhled na situaci, či nám dopřeje úspěchu, nebo nás nakrátko vytrhne z toho negativního života. Není to jen zkrátka něco, co nás tak jakoby zahřeje na duši a pak se opět ponoříme do té mlhy a špíny všedního života. Hospodin je mé světlo. Zde bych mluvil o věčném světle. O věčném světle je milosti. Vyzařované tím sluncem spravedlnosti, kdybychom se odvážili být tak básnicky a obdařeni. Neboli Hospodin je světlo tohoto světa. Celý náš svět je od narození a hlavně ukřižování našeho Pána Ježíše zalit tímto světlem. A kdokoliv může toto světlo spatřit, pokud otevře své srdce a přijme Ježíše jako svého Pána a Spasitele. Takže
Byl bych rád, abychom na tohle to pamatovali, že budeme číst tento žalm, že Hospodin je světlo, že to není prostě jenom nějaký něco, co se zapne, vypne, že to blikotá a tak dále. Ne, je to věčné světlo osvěcující tento svět. Hospodin je mé světlo a spása. Tak pokračuje ten verš. To je taková červená linie, vinoucí se žalmem 27. Protože Bůh je světlem, které tma nemůže přemoci, může se na něj spolehnout v každé situaci. Proto může být mou spásou. Já jsem na Třebíčsku náplava, ačkoliv už to bude nějaký 13. rok, co jsem tady, tak stále občas jsem ještě v šoku a určitě jste slyšeli mě o tom mluvit, prostě ty místní mlhy. Já vždycky jsem zažil nějaké mlhy, den, dva. Ale tady to nejsou dny, tady jsou to týdny. Má žena je velmi citlivá na nedostatek světla, takže ona to prožívá daleko silněji. Nicméně já, který to tak neprožívám, tak teď už o těch Vánocích jsem si řekl, ty já už si nespomínám, kdy byl na vlastně sluneční den. A i já začínám prožívat takovou trošku jako ponurejší náladu. Nicméně mám takovou zkušenost, že když jedeme na Šumavu, jedeme za mou rodinu na Šumavu, tak kolem toho Jindřichova Hradce vyjedeme z té kupole a najednou je všude krásné slunce, všude svítí. Ocitnete se v takovém jako v jiném světě, ve světě, kde nemusíte přes den svítit a spát se cukrovým, abyste zahnali deprese. A protože mám tuto zkušenost, tak vím, že i když jsem v mlze, i když jsem ve tmě, tak já vím, že tam nahoře stále svítí slunce. Takže stejně jako ten žalmista, mám možnost uprostřed nečasu si uvědomit pravdu o tomto světě. Že zde panuje věčné světlo a spása. Že ona tma je dočasná a slunce nepřestalo svítit. Žalmista je zde velmi upěnlivý. On zde volá k Bohu v 7. verši: Hospodine, slyš můj hlas, když volám. Smiluj se nade mnou. Odpověz mi. Jde o modlitbu, jde o upěnlivou modlitbu. Někdy Bůh reaguje na naše modlitby hned, jindy se dá na čas. A zde se žalmista opravdu snažil, aby Bůh vyslyšel, že ho upěnlivě skutečně hledá co svým srdcem. Žalmista se nenechá odradit a svou modlitbu potřebuje tady těma emocema. A poté nám zjevuje právě takové podle mě malé tajemství, jak to, že obklopen tolika nepřáteli, jak to, že v podstatě polapen ve víru války a nepřízní osudu, stále vidí Boha jako svou nedobytnou skálu. Stále vnímá Boha jako příbytek, jako ten stan, ve kterém se může ukrýt. V 8. verši 27. žalmu můžeme číst: Mé srdce si opakuje tvoji výzvu. Hledejte mou tvář. Hospodine, tvář tvou hledám. Hledejte mou tvář nejde o nějaké nové přikázání. Toto přikázání bylo dáno Davidem, jeho lidu v den, kdy přinesli z chrámu Boží do Jeruzaléma. V první paralipomenu můžeme číst v 16. kapitole. Dotazujte se na vůli Hospodinovu a jeho moc. Jeho tvář hledejte ustavičně. Tam David napomíná lid, jak mají zacházet s Bohem. A nejde jen o nějaké mystické tápání, jako hledejte a možná se dopátráte. Ne, jde o zaslíbení. Protože jak je psáno v 5. knize Mojžíšové, budete hledat Hospodina, svého Boha, a nalezneš ho. Budeš-li ho opravdu hledat svým srdcem a celou svou duší. Hospodin chce být nalezen. Nicméně chce být nalezen těmi, kdo ho skutečně hledají. Není to nějaký chudáček, který je rád, když o něj někdo náhodou zakopne při hledání klíčů, anebo zrovna nemá nic jiného na práci, tak si teda s ním popovídá. Bůh není nějaký laciný hejpočkej. Jak píší bratři, kteří připravují materiály pro alianční týden modliteb, na neštěstí se zdá, že máme takovou tendenci hledat Boží tvář až v dobách krize. V dobách dobrých, leckdy nemáme s Bohem o čem mluvit, nemáme chuť s ním mluvit,
A rozhodně nepotřebujeme, aby on nám mluvil do našeho života. Protože se přeci máme dobře a nepotřebujeme se v sobě nějak hrabat a trápit a pracovat na sobě a nedej bože se měnit a obracet. Takže to je taková naše tendence. A navíc, pokud nehledáme Boží tvář každý den, pokud ho hledáme jenom, když nám teče do bod, jenom když hledáme návod, jak se dostat z nějaké situace, pokud máme nastavené nejrůznější filtry, aby nám Boží hlas nezasahoval až tak moc do našeho života, moje otázka je, jak vlastně poznáme jeho tvář? Co mě fascinuje, vzpomeňme si, že Izraelci byli Božím vyvoleným lidem. Oni žili tyto slova, tento žalm byl napsán jim. Byli to Davidovi potomci. A pak se stala věc, že Bůh se stoupil mezi ně, mluvil s nimi tváří v tvář a oni ho nepoznali. Oni ho odmítli. Protože on ten výraz hledat Boží tvář není tak hledajaký. Když hledám větší tvář, znamená to, že jsme ho museli potkat, a že jsme taky vyvinuli nějaké úsilí, abychom si ho zapamatovali. Že známe jeho rysy, je nám blízký, zapůsobil na nás, ovlivnil nás. Že myslíme, vzpomínáme. Pokud jsme si zapamatovali něčí tvář, znamená to, že je pro nás důležitý. Pokud ne, znamená to, že pro nás moc neznamená. Že nám ani nestalo za to si ho zapamatovat. A nebo jsme se s ním setkali jen letmo, a nijak nás to setkání vlastně nepoznamenalo. Dovolil bych si říct, že někteří lidé žijí své duchovní životy tak, že jejich vztah s Bohem připomíná jejich vztah se spolužáky ze školky. Když je potkají na ulici, ani nenapadne, že by je mohli znát. Prostě se minou. Proto veme opravdu hluboko do srdce hledat Boží tvář. To je něco, co nás stojí námahu, co nás stojí úsilí. Zkusme si připomenout, jaké to bylo, když jsme se poprvé setkali s Bohem. Co pro nás Bůh skutečně znamená. Protože je zde takové napětí, takové paradoxy. Jsou situace, kdy Bůh se s námi nechce setkat tváří v tvář. Protože ho hledáme ze zjištěných důvodů, chceme od něj něco, co nám nechce nebo nemůže dát. Je velmi těžké se s ním potkat. A pak jsou naopak situace, kdy Bůh se s námi chce setkat tváří v tvář, ale my ho z nějakých důvodů odmítáme vidět. Protože ho nepoznáme, nebo se nám to prostě nehodí. Nicméně já chci, abychom si uvědomili, že nad tím vším je ono světlo spásy. Jsem si jistý, že i když nejsem hoden ho nalézt, pokud budu skutečně potřebovat, pokud budu skutečně hledat, pokud opravdu celou svou myslí a celou svou duší a celým svým srdcem budu po něm volat jako ten žalmista, v tu chvíli se mi dá nalézt. Protože je to můj milující otec. A pán, který neváhal za mě položit svůj život. Zkusme tento týden, tento rok, ať už je či není pandemie, ať už jsme či nejsme pod zámkem, zkusme jako žalmista hledat Boží tvář celým svým srdcem. Jak by to vypadalo, kdybychom každé ráno otevřeli své srdce Bohu a řekli mu, stejně jako žalmista, Hospodine, slyš můj hlas, když volám, smiluj se nade mnou, odpověz mi. Mé srdce si opakuje tvoji výzvu. Hledejte mou tvář. Hospodine, tvář tvou hledám. Jak by to vypadalo, kdybychom hledali Boží tvář celým svým srdcem, ne v časech zlých, ale i v těch dobrých? Jak by to vypadalo, kdybychom v konfliktu se svým bližním místo své pravdy hledali Boží tvář v tom druhém? Nebo jak by to vypadalo, kdyby naše tvář odrážela Boží tvář? Místo sobických zájmů a sebeobrany by z našeho obličeje zářil klid, mír, pokoj a láska. To je něco, po čem toužím a ještě víc potom touží moje děti a moje žena. Je to něco, o co chci prosit Boha a doufat v jeho zaslíbení, že když do toho opravdu dám celé své srdce, tak to nalezu.
Amen. Chci jít za
Stěžme se teď ještě k modlitbě. Jako text, který nás v ní povede, nám poslouží text, který jsme rozebírali v kázání. Je to 27. žalm od 7. verše. Slyš, Hospodina, když hlasitě volám, smiluj se nade mnou a odpověz mi. Ohledně tebe svému srdci připomínám slova. Hledejte mou tvář. A já tvou tvář hledám, Hospodina. Neskrývej přede mnou svou tvář, neodvracej se hněvivě od svého otroka. Býval jsi mou pomocí, nenech mě, neopouštěj mě, Bože, má spáso. I kdyby mě opustili můj otec a má matka, Hospodina mě k sobě přivina. Vyuč mě, Hospodina, své cestě, veď mě rovnou stezkou, vždyť na mě číhají. Nevydávej mě choutkám mých protivníků, neboť proti mně povstávají lživí svědkové a zlovolný žalobce. Jak bych nevěřil, že budu hledět na Hospodinovu dobrotu v zemi živých. Očekávej na Hospodina. Buď pevný, posilni své srdce. Očekávej na Hospodina. Pojďme spolu teď očekávat na Hospodina. Nebeský Otče, děkuji za to, že smíme přistupovat k tobě jako k tomu, který nás znáš, který seš ten, který chce, abychom my tě hledali, abychom hledali tvou přítomnost, abychom hledali tvou dobrotu. Tak, pane moc, prosím, dej nám se teď zkoumat těmi otázkami, které si budeme klást, a dej nám přitom zažívat, že ty nás zastavíš, že nám dáš porozumět tomu, co potřebujeme. Pojďme se zastavit nad tím, jak ke mně a k našemu společenství promlouvá Bůh v době epidemie. Jaké ti klade otázky? Čemu se učíš? O čem k tobě teď mluví? Pojď mu to předložit, pokud to neznáš, pokud máš dojem, že to neslyšíš. Popros ho, aby s tebou jednal. Náš text nás vede zamyslet se k tomu, jaké je mé hledání Hospodina. Co zažívám, když se modlím? Zda očekávám ve svém stišení, že mi Bůh odpoví. A zdali to znám? Jestli ano, tak děkuji a chvál. Jestli chceš víc, tak pros. Jestli to neznáš, popros ho, aby to udělal, aby k tobě promluvil, aby ty ho znal, stál s tebou. Pojď to udělat teď. Jak na to celá, jak na hledání Hospodina. Možná to není složité. Možná to jen složitě někdy vypadá.
Základem je to, co říká Marek Ojko Vácha, základní kámen je ranní modlitba vděčnosti. Vstaň, poděkuj za nový den, za to, že můžeš dýchat, že se probudil, že tě ho Bůh přidal, že tě má rád a vejdi do toho dne, vejdi do něj s ním. Nebeský Otče, dej nám zažívat to, že jsi nám blízko, že nám žehnáš, že nás máš rád. Dej nám zažívat to, že se na nás usmíváš, že ty nás miluješ. Dej nám okusit, že nás držíš ve své dobré ruce a že jsme opravdu v dobrých rukou. Vystroj nás, Pane, v tomto svou mocí. Ve jménu tvého Syna, Pána Ježíše Krista. Amen. Všech pánů.